Ahoj, tady Martin z nejrychlejší Tesla.cz. Vítejte u nového videa. Dneska bych chtěl se pokusit odpovědět na otázku, která už pár týdnů hejbe světem, a to je, zbláznil se Elon Musk? Jdeme na to. Než začneme se samotným videem, poprosím vás o odběr tohoto kanálu. Stále je tady spousta z vás, kteří na mě pravidelně koukají, ale nemají zaklikaj odběr. Ten jeden klik mi moc pomůže k tomu, abych se mohl rozvíjet a tím vám přinášet zajímavější a zajímavější obsah. Takže pokud ještě jste to vy, který nemáte odběr u mého kanálu, poprosím vás o ten jeden klik pod videem. Děkuju moc. A teď už pojďme k samotnému tématu. Je Elon Musk blázen? Nebo zbláznil se Elon Musk poslední půl roku? A rovna vám prozradím odpověď podle mého názoru. A možná vás to překvapí, ale podle mě ano, je to blázen. Ale jako nic na světě není černý anebo bílý, anebo nic není stoprocentní, tak se vám pokusím vysvětlit, že je strašně důležitý, aby tady ten blázen jako zůstal bláznem. Víte, vy, když nejste blázen, tak nemůžete dělat šílené věci, které se té většinové populaci zdají právě šílený. Protože je ještě nikdo nikdy neudělal. Nebo přinášíte nějakou věc, kterou děláte jinak, přinášíte novou službu, přinášíte prostě něco novýho, na co ta konzervativní část, ta většinová část populace není zvyklá, a proto se může zdát, že jste prostě šílený, anebo že to v hlavě nemáte v pořádku. A je strašně důležitý v tady té fázi jako zůstat ten blázen, zůstat ten šílenec. Protože kdyby jste se lekli tady toho většinového názoru, tak se na to vykašlete a nikdy to lidstvo prostě neposunete dál. Pojďme si zkusit ukázat příklady z historie. Asi nemusím představovat osobu Steve Jobse. Geniální vizionář, který vlastně postavil značku Apple, který přines nové věci a který v podstatě jako posunul ten digitální, ten počítačový svět na úplně jinou úroveň, než byla do té chvíle. A pokud jste četli jeho knížku, pokud jste viděli nějaký z filmů o Jobsovi, tak víte, že na začátku, když scháněl ty peníze pro rozjezd té společnosti, tak víte, že všichni si ťukali na čelo a k čemu bychom potřebovali nějaký počítač, že to maximálně je někde tamhle na NASA nebo prostě Pentagon nebo nějaký vládní účely, ale jako k čemu by vlastně ten běžný člověk potřeboval počítač? K čemu taková věc je? Já tady mám psací stroj a ten mi stačí, ten mi funguje. Nikdo ho v té době nechápal. A ten Steve Jobs a jeho příklad by mohla být dost velká metafora právě k Muskovi. Vzpomeňte si, když rozjížděli PayPal. Koho napadlo, že budeme platit přes internet, že by to mohlo někoho zajímat, že vlastně jako potřebuje nějakou digitální měnu. Nebo když přišel s tím, že hele, začneme vyrábět elektrický auta. Ježíš Majera v tom roce 2008, ještě tenkrát po tom, co ho zdrhali tenkrát v Top Gearu, tak uvědomte si, že každýho člověka by tohle zlomilo. Každýho člověka, toho klasického člověka, by tohle odsoudilo k tomu, že by se na to vykašlal, že by prostě řekl, hele, mě to prostě za to nestojí, tyjo. Já jsem tady vydělal miliardy prostě na PayPalu, teď si tady koupím nějaký nemovitosti, tohle, táme to, a do konce života budu moct žít naprostom luxusu, moje děti taky v luxusu a jejich děti možná ještě taky. Jenom z těch peněz, co vydělal z té první společnosti. A přesto tady ten magor šel, vzal ty prachy a hodil je do Tesly. Hodil je do SpaceX a taky říkal, hele, tyjo, začneme lítat do vesmíru a dobijeme Mars a prostě tady ty věci. A taky všichni na začátku říkali, ježíš, ty jsi úplně mimo, ty jsi úplně blázen, tyjo. Jako tyjo, ty rokety přece nemůžou prostě přistávat, že jo, prostě po tom, co se to vrátí z vesmíru, jako tuška, prostě takhle. To prostě nejde, že jo?
Jo? Prostě ty rakety se vyrobějí a potom, jak se spálejí, tak se zahodějí a prostě vyrobějí se nový, že jo? Prostě takhle přece jsme lítali na měsíc, tak takhle to bude fungovat pořád, že jo? No a podívejte se, kde to je teď. A myslím si, že tady ty jasný a neoddiskutovatelný Maskovy zásluhy ho právě odlišují od takový klasický definice šílence. Protože většinou, když se řekne tohle označení šílenec, blázen, tak si prostě představíte nějakého člověka tamhle z nějakého ústavu a co tvrdí, že ho unesli mimozemšťani, nebo já nevím. Jenže za Maskem stojí jako dneska už desetiletí zkušeností. Za Maskem stojí jako velký a obrovský úspěchy, který prostě jsou fakt a nikdo dneska nemůže říct, že to je jenom blázen, který prostě tady přináší nějaký divoký myšlenky, který absolutně nejsou reální. Proto si myslím, že je důležitý rozlišit člověka jako blázna a blázna jako Maska. Protože mě už se několikrát, jak jsem v té elektromobilitě už nějaký ten pátek a s tím Maskem aktivně žiju už víc jak 3 roky. A několikrát se mi stalo, že jsem říkal, ježišmarja, proč to dělá? To je blbost, jako. A najednou uběhlo pár měsíců a najednou to začalo dávat smysl. A přesně tohle si myslím, že se bude opakovat. A pokud vybudujete tolik společností a máte takovej úspěch, ano, teď už je druhý nejbohatší člověk na světě, ale prostě jako tohle všechno vy nedokážete náhodou. To není prostě, že to někde zdědíte, anebo prostě něco v tomhle smyslu. Ne, ten člověk si to opravdu vyšlapal od začátku a dokázal to na základě svých schopností, zkušeností a vědomostí. A to je zase fakt. A tak si myslím, že i když teď se nám některé věci znají divný, zdají se, no prostě divný, neumím to asi nějakým jiným způsobem pojmenovat, tak ale za pár měsíců jako pochopíme ten význam toho, proč udělal to, co udělal. Já třeba teď jsem v situaci, kdy si říkám, že odstranění parkovacích senzorů je prostě blbost a myslím si, že to není správný rozhodnutí. Ale jako ze zkušeností vím, že oni to doladějí, oni to vymyslejí a najednou to bude fungovat a dávat to smysl. To, že to teď má nějaký mouchy, neznamená, že to bude mít mouchy i v budoucnosti. Prostě ten Musk, ať se to jeho odpůrcům líbí nebo ne, tak prostě fakt jako je šílený genius. A jeho práce, jeho život je hodně inspirativní a už má za sebou opravdu hodně nesporných úspěchů, který ukazujou, že to není jenom ten šílenec, ale že to je ten v uvozovkách dobrý šílenec. Takže i když teď dělá to, co dělá v Twitteru a má to odraz na ostatních věcech, který on řídí, tak ale myslím si, že to je prostě jenom krátkodobý horizont a až to tam vyčistí, až to tam nastaví tak, jak si představuje, tak věřím tomu, že se to zase jako zastabilizuje a ono musíte brát taky to, že my teď jsme v dost složitý době. Jo, čeká nás recese, máme obrovskou inflaci, po celém světě prostě se dějou věci, které se v minulosti neudály. A tady to všechno dohromady samozřejmě má vliv na všechny věci spojené s biznesem. Takže Tesla je Musk a buď prostě mu jako věříte, podíváte se na jeho historii, jeho úspěchy a to, co dokázal, a buď vám to prostě dává ten smysl, anebo jste na té opačné stránce, myslíte si, že to je ten blázen, myslíte si, že ty jeho rozhodnutí jsou špatný, že
tím, že prostě koupil ten Twitter, tak vlastně zanedbává Teslu a prostě celý se to jako zhroutí. A nebo jste třeba zase ještě extrémnější, jako třeba teď Pepík zase vykládal, že Tesla zkrachuje 2030. Tak někdy v roce 2030 za mě zkrachuje Tesla. Třeba má pravdu. Třeba já se mýlím. Ale každý z nás má právo se rozhodnout a investovat svoje peníze do nějakého produktu. Každý jezdíme v nějakém autě, bydlíme v nějakém domě, používáme nějaký mobilní telefon a je to jenom naše rozhodnutí. A to rozhodnutí je na nějakém základě a u mě jedna z těch věcí je právě Elon Musk, protože díky tomu, že Elon Musk má Teslu, tak ta automobilka podle mě v budoucnosti ještě dokáže obrovské věci a ty produkty, které on vyrábí, tak mi prostě dávají smysl a myslím si, že jsou prostě hodně nadčasový. A obzvlášť v Čechách bude ještě dlouho trvat, než to ty lidi pochopí. Velký reset se to jmenuje. A co je to velký reset? To je konečná. Všechny státy skončí, všechno skončí. To je plán Evropské unie, se ano. Ptáte, pardon, jak když jste peštěnej, pardon. No asi jo. Vy si musíte trošku něco nastudovat a z toho vychází, ne se ptát na každou věc. Ale ono to jednou přijde, já si to myslím, možná máte jiný názor. A až to přijde, tak jako bude velký třes a myslím si, že to hodně automobilek bude stát život. No, co si o Muskovi a jeho počínání myslíte vy? Napište mi to do komentářů. Napište mi, jestli si myslíte, že je opravdu blázen, anebo jestli to je ten geniální blázen, o kterém já jsem přesvědčený. A já vám děkuju, že jste dokoukali tohle video a uvidíme se zase příště. Tak ahoj.